no. No, rozval si to. No. Co to tam máš? Rozval si to, Juli. Vidím. To je pro tebe? Co to je, mami? Nevím, rozbavuji. A čia je to smola? Čia je to? Jo? No, ty vidí, tady máš další dáreček. Tak to bude asi pak moje. Jo? A to už není tam. Tak, kdy ti pomodilo? Je! Co to je? Tohle je buda! Ale to je! Tak se podívej! Můžu si to dát? No jasně, podívej se! To je! No, to je pěkné! Župánek! Zkus ho honem! Župánek! To dostala od tety takový krásný župánek! Ukáž. Akorát. Super. Dobrý. Tak ukáž. Podívej se, co tam máš dál. Co tam je napísané? Ukáž. Prozorníku od koho? Od strejdy. Tak ho nemotevu to. Dobrý, vidíme. No honem. Otevři to. Co to? No Juli. Co to? Elžu. Moje Elža. Bouša. Moje Elža. Moje Elža! Moje Elža! Super? Tak my zkoušíme pak, jo? Co ještě tam máš? Pyžamka! Co to je? Pyžamka! To je pod tebe, mami. Co to je? A? To je taky od tety, to je! Ne. No. Tak. Co to je? Já si nevím. Dívej se. A všichni jsme tam. To je moje. Jsem zvědavý. No a ukáž ještě dál, co tam máš, že je to krásný pyžamko. Moje. No. Všechno tvoje. Jo, všechno tvoje. Ještě máš tam dáreček. Ne, ne, to už ne, to už ne, to je ten poslední. No. Tak na ten se moc zvědavá. Co to tam asi bude, jo? Já si nevím. Ty brdičko. Na, Juli. No, tak to
Máš barbinu. Jasně, rozbal si to. Jak ty si to rozbalím? No. Hej, Julie.